Vítejte u mého prvního vlogu. Dneska si ukážeme, jak zhruba vypadá moje páteční odpoledne. Samozřejmě každý den je to úplně jiné. Moje odpoledne začíná tak, že sedím venku na čerstvém vzduchu a mazlím se s kočičkama. U toho většinou stříhám videa pro vás. Potom si jdu zaběhat s Betinkou. Používáme tady tento postroj od Nonstopu, který jsme si fakt zamilovali. Ale jelikož máme teprve chvilku, tak jsem se do něho trošku zamotala. Není to žádná spolupráce, takže samozřejmě každému pejskovi sedí úplně jiný postroj. Tady už jsem teda Betinku jenom připla. A tady se mi začala oblíkat botičky od Nonstopu. Můžete si všimnout, že se s nich celkem dost práším. Ale Betinka moc nemusí, takže jsem mi to musela oblíkat takhle. Tu můžete vidět její reakci na botičky. A jednu věc, kterou fakt miluju, je, jak Betty je trpělivá a umí čekat u dveří nebo před schodama. Na tímhle triku si celkem dost zakládám a chci, aby to uměla fakt na 100%. Botičky samozřejmě spadly hned po 5 sekundách. Nevím, co dělám špatně, takže když tak mě do komentáře napište, jak se mají obouvat. Tady už Betinka chtěla běžet, ale já si zakládám na tom, že na betonu se neběhá. Proč Betince dávám botičky? Přesně z tady tohoto důvodu. V tohle počasí si pejsek raz, dva namočí packy a potom mu změknou polštářky. A při běhu si může cokoliv zapíchnout do packy. Z toho důvodu bych chtěla, aby Betty měla botičky, které jí pořád padají. Tady jsem Betinku pustila, aby se proběhla, než poběžíme. A samozřejmě, že tam zrovna někdo šel, takže jsem udělala přivolávačku a vidíte, že Betince to fakt jde. A tady máme rozcvičku. Podle mě rozcvička před během je hodně důležitá. Třeba já, když se nerozcvičím, tak mě při běhu začnou chytat křeče do pravého ramena a kolen. Potom samozřejmě protáhnu Betinku. Vlastně jí protahují zadní pasičky, ale opatrně, když mě nechce dát, tak ji jen neškubu z těla, jenom když je má uvolněné. A pak tu samý s předníma, kde to teda bývá těžší, protože většinou nespolupracuje. Potom už jenom prohmatám všechny svalíky a jdu ještě rozcvičit nějakou úklonou, výskokama a všelijakýma dalšíma skokama. Je to vlastně taková už konečná společná rozcvička, protože se tam hybuji já. A myslím si, že Betty si u toho celkem dobře protáhne všechny svalíky na těle. Taky nějakou tu rovnováhu a už můžeme jít běhat. Betty většinou při startu, když odpočítávám, tak štěká, což tady nebylo, nevím proč, ale takhle nějak vypadalo naše vyběhnutí. Nerada natáčím při běhu, takže jsem to po chvilce vypla. Tady už byla naše první přestávka. Tady jsem pustila Betinku se trošku proběhnout, ať se uvolní. Potom jsem se snažila o nějaké pěkné záběry, ale co si budem, tím jak je Betty zarostlá a mám špatnou kameru, tak je to nic moc. Byla jsem celkem na Betty naštvaná, že si sedla do té kaluže. Tady máme spokojeného psíka, který si užívá vysokou trávu a samozřejmě potom jsme našli i klíště. Nesmí chybět se vyválet v nějakým tým hovně nebo zechlině. 3, 2, 1, go! Tak, tady jsme běželi už po druhé a celkově jsme ten den uběhli jenom kiláček, ale byla jsem hodně unavená, takže jsem nechtěla víc běžet.
Tady Betinka dostala odměnku, jsou to pamlsky od Liopro a ne, není to spolupráce, jenom Betinka fakt miluje za ten běh, je vždycky dostane. Nevím proč, ale tady to vypadá, že moc nevonijou, ale podle mě jenom čekala, zdali může nebo nemůže si vzít. Takhle nějak pěkně vypadají a tu už můžete vidět, jak Betinka je křůpe. Takže, co mě teď čeká? Teď momentálně si jedeme pro nové zvíře, než zjistit, co to bude. Ale já jsem se namlouvat a brutálně nestíhám. Takže vám tak trošku ukážu, jak se já maluju, přitom já se jako vůbec nemaluju. Takhle je to výsledný, nejsem oranžová, to dělalo to světlo. Po cestě jsme měli tady tento nádherný západ, ale to bylo vlastně jediné, co jsem natočila z toho nakupování. Tady už jsme dojeli domů, takže přivítání s kočičkama. Jídlo pro hlodavce mám cuketu trošku a dýni, takže jdeme dát mým morčicím holkám. Dáme jim polovinu toho cukety, ale musím to někde rozkrojit. Takže už to mám tak na 2 kousky a jdeme jim to dát. Holky jsou teď momentálně na plynách a oni moc jako cuketu nemusí. Což tak asi aj vypadá. Čmuchni si. Spadlo jí to. Takže už jsme zpátky z nakupování a omlouvám se, že nemám vůbec žádný záběry, protože pršelo a celkem jsem nestíhala. Jako první věc pro Betty. Asi jako jediná, protože dneska jsem prostě nekupovala pro Betty. Jediné, co jsem pro ně koupila, jsou tady tyto karnelovky, které fakt jako ona miluje. Takže ty asi schovám na Vánoce. Takže takovéhle karnelovky. A teď jdeme na hlodavce. Koupila jsem cenu. Je takhle menší pytlík. Jako další tu máme granule pro lepčata, protože mě dochází. Takže takhle pytlík. Krmíme kompletek. Tady toto má totiž v sobě jako natural, má trošku obilí a komplet. Jako další tu máme granule pro křečky, protože mě taky došly. Pro ně máme tady tuto značku a nebo ještě míváme Laga Naturali. Někdy vám tu hodím fotku. To tu máme tady tuto hlínu do terárka. Jako další. Tu máme pro Pagekona kašičku. Tu máme tady tyto multivitamíny. Úplně bych zapomněla, že vlastně ještě další haulík je tady tato dýnička, v které je teď Daisy. Už je tam vlastně 3 hodiny v kuse, takhle z druhé strany má obličejk. A je to jako domeček, teda mělo to být jako na svíčku, ale my jsme to použili jako domeček. A Daisince se to mega líbí, už je tam fakt celou dobu v kuse a nechce se tam vylézt. Takže jsem zpátky, Betinku jsem zavřela za dveře, protože ji zatím nezná. A jdeme si ukázat ty zvířátka. Máme tady vedle sebe v krabici. Zní to hrozně, že? A ona jsou v krabici prozatím. Ale budou tam asi trošku jako dlouho. Ježíš, to je mega ledové. Přivítejte Chamika. Ještě nemají jména, takže okamžitě vymýšlejte do komentářů jména. Ona tím videu vypadá hrozně bledě. Je pěkně zelený, taky, až bych jako řekla, zářivý zelený. Akorát prostě na tom videu vypadá úplně bledě. Má takovou barvu. To je něco lechtá. Jo, to je jeho ocásek. On třeba velice ksůvá. Je to sameček. Takže vymyslíte jméno pro tady tohoto světlýho. Já si ho přendám asi na sebe. Oni po mně lozí velice rádi. A jdeme pro toho druhého. Ano, druhého. A přivítejte druhého. Týž sameček, trošku menšího vzrůstu. Kam lezeš, kámo? A tohle už se mně nelíbí. Pojď zpátky na mikinu. Drž se. Tady tenhle je teda klidnější. Mentálně se světlili a vypadají oba dva úplně stejně. On se teda ještě chudáček splíká na hlavičce. Takhle jsou vedle sebe. Tenhle teda splíká hlavičku. Konečně jsem to řekla. A když si všimnete, jemu jdou vidět žebra. Tomu druhému ne.
A teda tady ten druhýho týra. Zatím jsou spolu, samozřejmě pak budou odděleně, protože je to u nich normální, že kluci se bijou. Ale teď v tom mládí by se prý být neměli a jsou na sebe zvyklí. Takže uvidíme. Tady ten je mega tlustý. Doufám, že mu není. Myslím, že tady jdou takový chudučky. Pusť se mě. On má na boku, kdyby nahoře. Jo. Tak, tady vidíte jeho zadek. Prostě jsem chtěla doříct, že má prostě nahoře na páteři také jemné tmavší proužky. Jemu se ta mikina líbí. To je jediná výhoda. Tady tomu se zase líbí telefon. Běž na telefon. Tak. Každý má své místo. Ráda bych vám ukázala, jak to teď vypadá u chameleonu, ale nechcou se mě otevírat, protože ne, že tam je cvrček, ale nemám úplně dobře upevněný tady to světlo, je to tu jenom zavřený, takže by to mohlo spadnout na tady tohoto chudáčka, co se tady vyhřívá. A druhý utekl na druhou stranu. Asi je mu naopak vedro. A mají tam takhle 3 kusy dřeva a spolu tu hlínu. Trošku jsem jim to tam porosila. A ještě jim tam pak půjde jeden obrovský tady do tohoto rožku na druhé straně. A pak na mě jeden usnul. To by bylo všechno z dnešního vlogisku a můžete napsat do komentáře, jak bych je měla teda pojmenovat. A napsat, zda se vám taky videjka budou líbit. Tak ahojky!